Nacházíme se před sportovní halou na Hagiboru, kde se koná Mikulášská trefa, turnaj v Malé Kopané, pořádaný sportovním klubem Metropolitní univerzity Praha. A vyskytujeme nějaké obecné informace, například kolikátý je to ročník, kolik je tu týmů a tak dále. Tak tento turnaj už pořádáme po páté v řadě, tedy je to pátý ročník, turnaj s názvem Mikulášská trefa. Každý rok to tradičně pořádáme okolo Mikuláše, jak už název napovídá. Většinou je to o šesti týmech, o turnaj je zájem. Tento rok jsem musel odmítnout čtyři týmy, takže mám se velkou radu, že kluci, vlastně máme tady i dívčinu v týmu na Metropolitní univerzitě, si chtějí zahrát fotbal letní Vánoce. A jaké jsou připraveny ceny pro ty nejlepší týmy? Tak my se snažíme, aby všichni zúčastnění si odnesli nějaké ceny. Máme tam spoustu zajímavých věcných darů. Vítěze samozřejmě čeká šampaňský tradičně. Vzhledem k tomu, že to Mikulášská trefa, tak se jedná o balík sladkostí, který si odnesou všechny týmy a navíc jsou tam nějaké propagační materiály z Metropolitní univerzity, flašky, bloky. Vy kromě organizátora a rozhodčího jste i hráč, jak je to pro vás stíhat všechny tyhle role? Tak je to určitě náročný, na druhou stranu fotbal jsem hrával, takže si tyhle ty věci užívám, ale určitě nepopírám, že jsou tady trošku pro mě zmatky, že musím stíhat víc věcí najednou, ale poperu se s tím rád, protože si rád s klukama zahraju a užiju si to stejně tak a doufám, že si to užijou i ostatní týmy. Vítězem turnaje se stal tým Futsalový Orgasmus, který ve finále porazil Troubis Nafukovačky rozdílem třídy. Od sportovní haly na Hagiboru Pavel Zoreník.